nic nemá cenu, ale to je prostě jako bullshit, k čemu to je teda, jo, jako celý, jako tak se, vole, zabij, vole, a zdár, jo, jako, ale očividně tohle dodou poutávky. 3 tipy, jak být šťastný. Část první. Návykové látky. Hledat ztracené město Muziris. Proměnit se v kraba. Viděli jste někdy smutného kraba? Já teda ne. Čip nejde vyrobit. Ale to může být čip od někoho jiného z baráku. Ty čipy jsou stejný, ty jsou na stejný dveře, ne? No to jo. Tak prostě bych... A kdo ti to vyrobí, ti to někdo v tom baráku? Tak tam je ten správce, ne? Ten tady dělá ten výtah. No, to nevím, jestli je správce úplně, ale... To je tak nějaký čínský dítě, ne? Já si myslím, že on je jako správce to, aby to nebo něco. Ne, ono to je tam jde o to, že když máš ty bezpečnostní čipy, tak je tam složitější proces, nemůžeš to kopírovat jak klíč, prostě. Okay. To je celý. Jak těžký by bylo trefit ten čip, aby to byl ten správný? Že by dával prostě součástky k sobě a byl jako hej, dobrý. Ale jako kombinací čipů. No jasný, jo. Tyhle to nevím. Já nevím, jak... 2. Je to 50/50. Buď otevřeš svůj dům nebo souseda. Kámo, já absolutně netuším, jak fungují čipy. Jako nám nejmenší tušení, co se tam děje vevnitř. Nic. Já nevím, to není ani elektřina, já nechápu ani klíče. Na to čipy, já jsem skončil. Klíče jsou mega jednoduchý, jsem zjistil. Jsem nedělal. Jo. To je fakt primitivní shit, zámky a klíče. No. Vole. Koukal jsi někdy na to, jak funguje propiska, taká ta cvakací. No ty jsou šílený. To je tak Víš co, jako, že ty vole, jak máš tu cvakací propisku, no. To je tak hrozně chytrý mechanismus. Je to chytrý. Já bych to v životě nevymyslel, kámo. Je to kompaktní věc. S tím čipem tam jde o to, jestli se nepletu, že ty tam máš ten jakoby drátek, který ti nějak vede, to ti udělá čip. Už nechápu. A to ti vytváří nějaký elektromagnetický pole. Chápeš? Tak je ti asi jasný, prostě. Že tady ten hrnek a tady ta knížka mají jiný elektromagnetický pole. No a asi větší hrnek a menší hrnek mají taky jiný elektromagnetický pole a hrnek, který je pokroucený, hrnek, který je rovnej, má taky jiný elektromagnetický pole. Převedeš to do čipu, máš tam nějak vedený drátek a pak jinak vedený drátek a oni to vyjádří jako nějakou číselnou řadou, nevím. A ty si normálně můžeš koupit na Amazonu, jmenuje se to ty vole Flipper. No. Víš, jak máš toho delfína Flipper, jak prostě dokáže napodobovat. To znám to bylo. No prostě to je jedno, delfín Flipper. To jedno dokáže prostě napodobovat zvuky a tohle. A oni podle toho pojmenovali. Je to on? Ano. Flipper, známý Rockstarův maňásek. Yes. A ty můžeš naskenovat jakýkoliv čip tím flipperem a vyšleš ten signál. No, tak ty jsi pořídil. A myslím si, že to, a ty máš jako nějaký, já nevím, to máš jak prostě s vysílačkama podobný, máš nějaký pásma, do kterých bys jako neměl správně líst, kdy to jako není úplně fair. A čistě teoreticky s tím můžeš pak otevírat auta podobně. Nice. Fakt, a to legální? Samozřejmě, je zcela legální otevírat cizí auta flipperem, ty vole. Tak kdo ti to, chápeš? Jako přijde čipová policie, neexistuje žádná čipová policie, takže mě to nikdo nemůže zakázat. No, protože Chip a Dale už nejsou, že jo? Ty už skončili, takže. A po té době to skončili? No jako neviděl jsem. Jsi nějaký nový verze to? Podle mě ne, ty vole. Chip a Dale už jakoby skončili. No ale počkej, ale jakoby, že ty si koupíš něco, čím můžeš otevřít auta, a není tam nic, co ti to zakáže, jenom ti řeknu jako hej, nedělej to, víš co. No tak neměl bys, no tak stejně tak, ale tak stejně tak, to máš jak lockpicking, že jo, a podobně. Jo, no to si koupíš běžně, ty sady na zámky, no, prostě. Jo. Je to stejný, no, tam jde prostě o to jenom, že... Jak to používáš? No to je tak složen, no vlastně, že bys to měl. No, jako, máš vlastně se všema předmětama, co existují. Jako lampičkou... Jako, že jsme ten podcast vůbec nějak nezačali, už ne, nebo to ještě není podcast. To ještě není podcast. Ale může být docela dobrá konverzace. Vlastně může. Já myslím, že už jsme začali. My normálně začneme tím, že se tleskne a řekneme, že jsme podcast. Jo. Takže může tlesknout teď. Jo. A můžeme říct, že jsme podcast. Tak máš intro aspoň. Že... Jsme podcast. Už nějakou chvíli. No. Co to bylo za divný smípry? To je jak ten... To je jak Flipper. To je jak Flipper. Okay, pozor, tam venku se otevřeli teď auta. Martin dostává roast. Auta se otevřeli, píčo. No.
Nelegálně. Ty se nesmíš rozesmát vedle žádných aut, protože tvůj smích vyzařuje elektromagnetismus. Jo. Ale jestli ta kniha ta kniha nevyzařuje, jak jsi říkala. Co? Ta kniha nevyzařuje elektromagnetismus. Tak nějaké asi. Já nevím vůbec, kámo. Počkej, To je něco, co to musí být nějaký kov, ne? No, myslím si, že ne, že tam jde o něco... Elektron. Já ti nevím, kámo, jestli asi spíš ne, ale možná jsem teď úplně mimo, jo, ale když máš takový ty detektory kovu, tak detektor kovu, podle toho, jak ho nastavíš, tak ti sbírá i nějaký shooter, jo, ale je to možná tím, že tam je nějaký kov v tom, jo. Takže jestli to dokáže poznat knížku, možná tam je nějaký kov v tom, tohle nevím. Možná v Inkoustu. Myslím si, že v tom Inkoustu tam asi trochu něco bude. Jaká je Inkoust, vole, to je z Chobotnic, nebo ne? Inkoust je z Chobotnic, ano. No ale jestli ten, co se používá. ale Spoustu chobotnic, hrozně moc chobotnic. Vlastně víš, kolik chobotnic se muselo vyrobit? Na každou knížku. Vegani, zamyslete se na... Jako kolik existuje knih? Ne, vole, bez prdele, od Katě Inkoust, jako bez prdele. Jako nemůže všechny schobotnic. Předpokládám grafit nějaký, ne, a podobně, že jo, nějaká barva, to je jedno. No, to dá smysl. Inkoust asi Chobotnic, schobotnic zbýval kdysi, teď už, kde jsou ty časy. Byl lepší ten Inkoust. Potřebujeme Inkoust schobotnic. Každá kniha. Rozhodně. Každý 3 chobotnice musí umřít za každou knihu. Kolik z jedných chobotnic by zostal Inkoust? Záleží, kolik je let. Myslíš? Asi. Kolika se dožívají ty vole? 15 možná. Počkat, tak jde o to chobotnice Ne. sepy, že jo, já nevím, Jo, co to... jo. Jo, že? Oni jsou odhyně taky. Myslím si, že oni mají 2letý cyklus, konkrétně teda ty, co jsou ty inkoustový, nebo já nevím, 2 nebo 5 let, že to není moc. Takhle, obyčejná chobotnice, jakože oktopus, tak ten má snad 2 roky jenom, ty vole. Počkej, ty žijou mega dlouho, ne? To byla že deal? Počkej, to byla nějaká chobotnice, to si pamatuju, která předpovídala nějak ty zápasy nebo něco a byla v akvárku a prostě tam jako felila a prostě oni přišli jako kdo vyhraje? Jako bum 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 Manchester. Ne, to bylo mistrovství světa, si pamatuju. V Německu. Jo, počkej, ona předpovídala úplně všechno asi pro ta chobotnice. Octopus Lifespan, Já na to si vzpomínám, no. A vím, že byla na mistrovství světa, nevím, jestli by měla jiný zápas, no. Nevím, že obecně nějak předpovídala víc zápasů asi. Octopus 3 až 5 let. 3 až 5, takže víc třeba teda. Počkej, ale chobotnice pobřežní 1 až 2 roky, takže jsem měl z části pravdu. Ano, ale za to žraloci zlato. Zlato escalated quickly. Bavíme se o chobotnici. A máme rodinu. Koho to zajímá, ty vole, žraloci, ne, no. Žraloci 20 až 30 let. Kočka 12 až 18. Co? To je zvláštní. No, nic. Ty já že chobotnice bude žít díl teda mnohem, ty vole. Jako já taky, no. To je hustý. Oni bez tak tu chobotnici, která předpovídala ty zápasy, vždycky vyměnila, nikdo se to nevšiml. No. Vůbec. Myslím si, že jo. No. Jak vůbec? Prostě, to máš s křečkem prostě. Hej, to je ta stejná chobotnice. Jo. Akorát je to teď křeček. Mami, ten křeček je nějaký divnej, on vypouští Inkoust. Ne, Alenko, to je křeček 2. Vyšli nový křečci. Vzpomínáš na křečky, jak bývávali, dříva běhali jenom v kolečku, tak dneska se umí potápět. Má Inkoust, ale on se nehýbe, to bude křeček 3, ten se bude umět i hýbat pod vodou. To nevidíš. No. To mě překvapilo teda. Nevím jak vás, přátelé, ale mě překvapilo, že chobotnice se dožívá takhle malýho věku. To. Já jsem taky překvapil. Jsem si, že bylo třeba 10-15 let klidně žít. Já jsem si myslel, že třeba 80. 80? No já jsem myslel, že oni jsou jak želvy. Že by se jako dožili díl než tvoje babička, vole. Moje babička se dožila 1,82. 1,82. Protože byla chobotnice. No tak to už ta chobotnice ty 2 roky by nedala. Tak tohle to byla výjimečná chobotnice. To si jenom dost, vole. Že vždycky vyměnili. Babičku jen tak nevyměníš. Za křečka. No, podle mě taky spousta babiček vypadá dost podobně. Je křeček. Jako křeček, no. Teď jsem balil knížky. Objevil jsem tam knížku od Stephena Kinga, povídková knížka. Je to něco, co rád jako cituju. Ono je to na zadní straně té knížky. Taková takový ten trailer, ne, jak máš vždycky na knížku, ne, proč si to máš koupit. Že se ptali Stephena Kinga prostě, se ptali, co je to děs. A on řekl, děs je, že přijdeš domů a zjistíš, že všechno v tvém bytě bylo vyměněné za přesnou kopii.
včetně všech škrábanců a všeho. Víš, že vypadá to úplně stejně, funkce stejná, všechno, ale ty víš, že to není ono. No. Takže ve skutečnosti, ty jsi měl třeba 4 babičky, vůbec si z toho nevšim. A teď jsi ví? Postupně mu vyměnili ty babičky, víš? Víš takový to, jak ona se furt ptala, a kdeže jsi to byl? Ty říkal, ale babi, já už jsem ti tohle říkal. To bylo tím, že to byla chobotničí babička. Shit. Co by bylo, jakoby nevím, kdyby mě přišel a řekl by mi, hej, já jsem ti vyměnil všechno doma, tak by mi to úplně nevyděsilo. No ne, ale tam to ti nikdo neřekne, to si sám dozvíš. Jak se to dozvíš? A to je právě ono. To je ten děs. Jak se dozvíš? Co když ti hrabe, co když jsi to vymyslel, no to co když, chápeš, v tom je ten for. Tohle debilní, že to ti nikdo, protože ti to nikdo nepotvrdí, nikdo ti neřekne, jo, máš pravdu. Jo, já dneska nejdu domů, nejdu domů dneska, to je, co tam tady. Že já vím, že to někdo vyměnil. Rozhodně. Vím, že, já už to vím teď. Ano. Už to vím, už jsem se dozvěděl. Jdou po tobě. Ne, ještě kdo? To jak mi připomíná ten Prokletý ostrov. Něčem, a nevím v čem. To bylo taky rozděsivý, že nakonec jako nevíš, jestli se to... Prokletý ostrov nevím teď. Že to je DiCaprio a že... Je tam také jakoby ten, jak se mu říká, kurva. Prokletý ostrov teda. Ne, Prokletý ostrov to je. A tam taky hraje DiCaprio. Ostrov, ne, se to jmenuje. To je taky, a pak jako, ne, to je pláž, sorry. To je pláž. Sorry, já jsem si to a je to, že vlastně nakonec nevíš, jestli si on si to vymyslel nebo ne. A jsi jako, to je pravda. Čemu můžu věřit? Čemu můžu věřit? Mám věřit. Ale já jenom trošku myslím na toho posluchače, jo, co nás teď poslouchá, konkrétně jednoho konkrétního. Shoutout Slavikus. Slavikus a Lukin a Bonf. Jsou 3. Co jste to teď řekli za klídané, je super, že pro někoho, super, že pro někoho, kdo to vlastně nezná, jsou to fakt náhodný slova, ale to nejsou náhodný slova. Řekněte mi ještě jednou. Slabikus. Slabíkus? Shoutout. A počkej, ale píše se to jako Slabikus? Slabikus, no. A nějaký číslo. Slabikus, to je dobrý. Ale nevím, jaký číslo tam máš zatím. Nevím, taky teďka. Jo, to je hrozně důležitý. Tak je Bonbadonv. Bonf. Ano. A Lukin fucking. Shoutout. Dobrý hra. A to je dobrá kapela. A zjistil jsem, že Banana.cz je Aleš. Mi to řekl, Ablako. Fuck. To si ten nový fanoušek. Každopádně, dobře, každopádně, a tohle to zajímá vašeho posluchače. Takovýhle jako plkání o něčem, nemá to žádný cíl, jako nestanovíte si, ale dneska bychom... Hej! Ne. Jako... Ne, tam není žádný cíl v ničem. Jakoby ne. Zkuš. Jako takhle, snažíme se, že vezmeme to nějaký téma. Teď jsme se bavili o chobotnicích. A teď se dozvěděli něco o chobotnicích. Jo. A teď jsme tak dobrý, a teď se můžeme bavit. A teď plynule přejdeme něco jiného. Teď dáváme shoutouty. Ale to není žádný plán, kurva. Není, ale to si teď vymyslel, to si jenom řekl, co se stalo a řekl si, a nějak to bude pokračovat. A teď jo, to je podle mě... Co jsi očekával, když jsi sem šel? To je dobrá. Že budete mít nějaký plán, že si třeba řeknete... Čtem hajku pak někdy. Dobře, já bych to rád rozčísl. Ne, počkej, první řekni, co jsi fakt jako představoval, ještě nevíš otázce. Že třeba přijdem a řekneme, Že třeba, Jirko, ty jsi vášnivý stavitel, pojďme se pobavit o stavbách o 18. století. To jsme chtěli pak nějak se k tomu dostat. No. Já teda ne. Což teda bohužel, ale nejsem vášnivý stavitel, mám stavárnu, ale už... Máš stavárnu? Mám stavárnu. No. Nice. Postavil jsi něco? Doufám, že ne. Takže omylem. Říká fuck. Kurva, to piče, vole, pokud si, vole, si chci já kafe a... Postavím dům. Postavím, vole, dům. Dobře, hajku. Nice. Jak potůček vinoucí se mechem, jsem čistý a průhledný. Nice. Hezky, hajku. Když už nemám nic, zajdu si do lesa. Pro pastuší tobolku. Pastuší tobolka, to je nejhorší, ano, to je takový ty srdíčka. A můžeš to jíst, ne? To můžeš se jí až taky jako sladký, myslím, že můžeš jíst, no. Jo, pastuší tobolku? To si myslím, že zrovna úplně, že to musíš nějak zpracovat a pak to nějak... Já se to jedli na vesnici. A šťovík taky. Na vesnici? Šťovík? V Chebu, jo? Nebo... Ne, já jsem v Okrouhlí jsem vyrůstal. Kde? Okrouhlá. To je kousek od Chebu a kam. To neexistuje. Tam jsem to zní jak kruháč v Chebu. No, jako je to
Ne, nepomlouvej to, prosím. Kruháčové to je ulice. moje dětství. Já vím. Já jsem nevyrůstal na Kruháči. Tak, Byli na Kruháči bylo zajímavý. Uprostřed. Tak máš tam podle mě nějaký brouci tam přežijou celý život, víš se, jsi na Kruháči prostě. Nějaký hlemíš. Jakýhle. No, třeba. Tak jak se tam dostaneš, kámo? Podle mě brouk, jo, ale hlemíš se tam nedostaneš, jo. No spíš má tu smůžu, že tam narodí nějak. Prostě celá generace. Už já tady sedím, vole, a já to slyším live a nudí mě to jako prase, ale jako prase. Co tě dá? Neuvěřitelné, nudí mě to. Naprosto neuvěřitelný. Já nechápu, co to je za band, vole, ty tři, co vás poslouchají. Ten vole... Lukin. Daj shoutout, Lukin, Slabíkus a... Bombadil. A jak? A Bombadil. Ten je úplně první. Přišel úplně první. Ten přišel první, zdravím vás, kluci. Jsem v tom s váma, jenom vám chci říct, že... Nice. Že to je tudy. Pojďme se pobavit o tom, že takhle jako přijmu iniciativu. No, proč jsme u tebe v obýváku v botech? Zajímavý, no? Protože nechcem, aby lidi masturbovali nad náma. Indové, špinaví. Indové, ano. Jo. Což je, tak teď si... Je to jako zvláštní, okay. Ano, máš jako svým způsobem pravdu, ale na to se cenzor YouTube neptá. Jo, ty říkáš, dobře, můžu říct o lidech, kteří jsou Indové a honí se nad mými ponožkami, že jsou to špinaví Indové? On ti řekne, ne, nemůžeš. Tohle byla poslední epizoda. Já si myslím, že nemáme, že nás jakoby žádný cenzor nějak na to. Už jsme řekli horší věci. Jo, dobře. Ano. Už jsme řekli kdyby tady čirou náhodou přišel někdo kvůli tomu, že jsem tady já, vůbec nevíte, kdo jsou tyhle ty dva. Jde o to, že pravda, kluci se tady natáčeli normálně v obejváku, pohodička, dělají si podcast, občas si dají takhle nohu, ale pozor, dřív neměli tyto boty. Ty to ne, protože jsou moje, ale neměli ani žádné jiné. A nakonec se dostali, jak to bylo, že kolik 2000 zhlídnutí měli na jednom videu a řekl si, my jsme to dokázali. Dokázali jsme to, chvilku to trvalo, ale vidíte to, vy jste nám říkali, že to nedokážeme, stačí vydržet, tohleto. Pak si řekli, kurva, ale odkud přišli ty zhlídnutí takhle najednou, to je zvláštní, ne? Tak se podívali na playlisty, ve kterých se objevovalo jejich video. Jak se to jmenovalo, ten playlist? Male Socks. Shoeplay, Feedplay, jo. Ale dejte, přesně víte, jak se to jmenuje. Já jsem pamatuju Male Socks, že to bylo jakoby... Male Socks, oni se dostali do playlistu nějakých uchyláků, který si honí nad tím, že někdo, nějaký chlap konkrétně, má ponožky a prostě a vrtí nohou. Okay, přesně ty na tom YouTube se můžeš podívat, na jaký frame se ty lidi dívali a kdy to jako dropuje a jde to do prdele. To jsme se už nedívali takhle. 2000 Indů se vyhonilo nad jejich fuseklema. Je to já když jsem to slyšel, já jsem byl konsternován. Já chápu, lidi si můžou ujíždět na různých věcech, třeba na tomhletom podcastu i z jiných než ponožkových důvodů. Shoutout Blond. To neuvěřitelný. Jakože na čem si jako lidi můžou ujíždět a hlavně, co si budeme povídat, jsou to chlapy. Jasně. A mě by, víš co, a to je takhle. Ale chlapi to mají těžký v životě. Jako, já jsem... No, zvlášť ty, co nosí ponožky, ty to mají vůbec nejtěžší, že vlastně, víš, to je takový to, no, ale chlapi jsou násilnický, tohleto, ale na chlapy taky jsou násilnický chlapy jiný, chápeš, jako, no. Nebo, že, chápeš. Jako, jo, ale pozor, když jsi to tam řekl tak, že to znělo jako, že to pořád není úspěch. Pořád je to úspěch. Pořád se byl jakoby první video ano, úspěch, ale asi na jiném poli, než si doufal, ne? Ale vím, že se pak projížděl nějaký ty podcasty, které jsou na tom stejně a byly v těch playlistech a ty to tam jako vyloženě, ty na tom staví jako teď. Ty to na tom ty vole. Docela, whatever. To mi přijde, já nevím. Jakože na čem si ujíždějí takhle ženský, jako mají něco, protože chápeš, jako co no. My si teď tady můžeme vymyslet jakoukoliv úchylku, existuje na světě chlap, který si to jede. No existují tisíce chlap. Já se omlouvám, já jsem tě nechtěl jsem urazit tvoje fanoušky. Hey, Jirko, nejsem to jenom já. Existuje playlist na YouTube. Dobře, existuje, tomu rozumím. Kolik z toho je ženských? Jako, já jsem myslím, nějaký buchty, ale to podle mě jenom tak... Že jedna jediná ženská se na to nemůže dívat. To ano. Nevěřím tomu. To ano.
Ale musí něco takového být. Musí být něco, na čem si užije ženský. Nebo ne? Jsem naivní. Podle mě jsou nakupování než my. Nakupování, auto. Růžová poník, rohlíky. Podle mě na menstruaci hodně, to je pro ně jakoby důležitý. Co ještě? O tom se baví hodně ženy. O čem? O menstruaci. Myslíš? Jo. To je taková zvláštní křivka, po který ti jde ten tvůj hlas. Ok, to už víme, že. Na Martinovu frekvenci jsme se shodli. Řekni ještě něco takhle v tom stylu, prosím. Se mi líbí, jak tě tady roustuje úplně. Co se to stalo? Tohle ty diváky nemůže bavit. Já jsem jejich oblíbený. Jirka, já jsem jejich oblíbený komik. Nemůžeš mě před nima zničit. Já jsem byl zničen dneska. Jo no. Ale to je vtipný, že jsi zničen jako židle, ne? Jako... Na který se dáváš. Já jsem rozuměl jako židé, které spekáváš. já jsem nikdy začal rozuměl židé. Tak já jsem si říkal, co jsi jako smyslel. Okay. Co jsi jako... Protože my... Co jsi jako... To je... Co jsi jako... To je řecký židlí. Co jsi jako... Co jsi jakos? Úplně dostáváš. Já vůbec nevím, co se je. Jsem rád, že se tím uprostřed. Nevím. Já snažím se trošku probírat našeho posluchače, víš, aby byl ready, aby nečekal, co přijde. Protože to, víš, občas, když to nabírá nějakou stejnou trajektorii, tak, nebo nějakou předvídatelnou trajektorii, tak je potřeba to změnit. A máš pocit, že to je předvídatelný tady? Ano, začíná to být předvídatelný jako křivka tvého hlasu. Co jsi narodil? Takhle ses narodil? Ne, to je právě to, co mě na tom sede. Ty ses takhle nenarodil. Ty jsi to vymyslel, protože jsi jednou řekl, to bude hrozně vtipný, když takhle budu mluvit. Ne, to bylo jinak. To bylo tak, že jsem tak začal mluvit omylem. Jak nabírá čas. Ne, takhle to nebylo. Víš, jak to bylo? Chceš vědět, jak to bylo, tak já ti teda, víš, a mezi tím přemýšlí, jak to teda... No, já ti teda řeknu, jak to bylo. Bylo to tak, že původně totiž, když jsem byl malej, tak vesmír právě, víš, a právě táta a taky auto, no. To děláš jenom ty. Já čekám na tvou odpověď. Dal jsem ti ještě více času, než kolik jsi sám chtěl nabrat. Okay. Jsem zvědavý. Nice. Já to vymyslím do té doby. Dobře, řekni mi teda, jak je to s tvým hlasem. To prefabrikovaný, nebo si takhle mluvil vždycky? Začalo to tak, že jsem... Vidíš, vole, ty kurva, říkám... Nekopej, teď mě to zajímá docela. Jak to bylo tohle? Začalo to tak, že jsem začal dělat stand-up. A ten hlas mi přišel v ten moment přirozený. A už mi zůstal. Takže... Protože jsem byl nervózní a nebyl jsem schopný mluvit plynule. A to je ta přirozenost v tom. Co? Jakoby, nebo takhle. No, že stojíš před lidma, jsi nervózní, nějak zpracováváš ten stres, začneš mluvit tak, jak mluvíš, po té sinusoidě. No. A to považuješ za přirozený, protože jsi stal před lidma, byl si nervózní. Prostě jsi to jako vymyslel v tu chvíli na zpracování toho stresu a to je přirozený. To vůbec není přirozený, ty vole. What? Mně přijde, že to občas používáš, jakoby... Ok, občas to používám. Občas to používáš jako zbraň. Používám to často. Jo. Ano. Já jsem tady od toho, abych ti řekl, já vím. OK. Zamysli se nad sebou. Martine, zamysli se nad sebou. No, co jsi dělal do té doby? Jak jsi zvládal stres do té doby, než jsi objevil sinusoidu? Nezvládal. Jak to vypadalo? Kámo. Jsi chodil hodně, nebo já si pamatuju Martin... Ne, jako obecně, já neříkám při stand-upu, ale jako obecně, já nevím, stál si před třídou, musel si mít referát, nebo já nevím, cokoliv. Jak jsi zvládal ten stres? Nezvládal. No a jak to vypadalo, to nezvládání, nebo jak se to projevovalo? Kámo, já jsem to nechtěl dělat terapii. No, tak klidně to řekni. Neboj se. To je terapeutický podcast. What the fuck?
No zavzpomínej, tak stojíš před tou třídou, jsi nervózní, jo, nebo neříkám, že před třídou, ale jak jsi zvládal ten stres, nebo jak se to projevovalo do té doby, než jsi začal dělat stand-up? Koktal jsem hodně. Oční kontakt v piči. Mrkal jsem. Já mám tík, že když jsem nervózní, hodně mrkám. OK. Extrémně, jakože. OK. Pak tam je... Já jsem čekal, že řekneš jednu věc. Jakože... ne. Slzej mi oči. No předpokládám, proto jako mrkáš, jo? Oboje tak nějak jde se sebou, no. Jasně. No a jenom proč... No. A tohle vlastně všechno, co jsi teď popsal, je mnohem přirozenější, vole, než ten tvůj skurvený hlas. Musím ti chtěl říct, to je mnohem autentičtější reakce, než... Ale víc autistická. To jo. Já bych to, možná tohleto bych rád u tebe viděl, už to přece, že jede svůj materiál a on najednou už uprostřed najde na nový materiál, nový vtipy a on najednou začne hrozně mrkat. Ne, že... Víš, že začne mrkat hrozně a začne koktat, tak kámo, tak to je mnohem vtipnější, než pršej čupkám prachy na prdel. Bohužel takhle to není, ale nevadí. Můžeš se na to, na můj výstup podívat na Shoutout Izomandias, YouTube, na Stojáka. Jakub. Už tam je vlastně? Jo, je to tam. Máš to jako, že když vydáš, sleduješ to pak, jako komentáře a tak? Velmi nerad. A děláš to jako občas? Ano. Shit. A jak to vypadá? Jak to vypadá, no? Tam. Takže... Tohle? No, jak to je s komentářema? Moc to nepřímo mi přijde, ale mám to v piči. Jo? Jakože, ale chápeš. Je tam nějaký komentář, co tě přímo zranil? Tohle se asi už úplně neděje. Ale jako měl jsi nějaký takový, když... Takže jsme měli už jak pár... otázka? Jestli jsi měl nějaký jakoby ze začátku koment, nebo takhle, když jsi jakoby začínal, měl si první videa venku, ano. A tam něco psali, tak byl jsi jako, fuck. Dělo se mi to, když jsme začali, tak to bylo, že ještě z Underground Comedy tehdy, tak nám začaly vycházet videa na streamu tehdejším. A vím si, že do té doby bylo jenom jako na Stoják a tohle a dejme tomu, bylo spíš jako normálnější mít nějakou postavu, mít nějakou roli v tom stand-upu. A my jsme, jo, neříkám, že to tak byl každý, jo, to samozřejmě Dominik Heřmanlev už tehdy, kdysi dávno, jako to jel bez nějakých rolí a podobně. To je ale jako jiný příběh. A my jsme to začali jet prostě, dejme tomu tím anglo-americkým stylem, že tam seš jako plus minus za sebe, řekněme, a dáš tam nějaký svoje názory. A takhle s tím jsme vyšli ven a řekli jsme si, wow, protože jsme si to užívali mezi sebou jako v té komunitě. Ty lidi, co na nás chodili, jsme všechny show jsme měli vyprodaný úplně ze začátku, jo. To se bavíme 10 let zpátky, jakože to bylo vlastně tak nový, tak zajímavý, že ty lidi na to chodili. A teď jako seš v tomhletom, že si říkáš, jako jo, ano, nejsme, čeká nás hrozně moc dlouhá cesta, aby to bylo jako dobrý, ale jako by to nadšení a všechno, chtěli jsme se o to podělit. Šlo to ven, kámo, a hroznou bídu jsme tam dostávali všichni, jako, že protože stream, nebo lidi, co komentujou na streamu tehdy, no to asi bude i tak dneska, jsou lidi, co komentují na novinkách, že? Jo, to se nejde vlastně, to je jde to od Seznamu a tyhle. A místama si měl pocit, že ty lidi jako nechápají, že ty tam jako přijdeš, jako děláš si z něčeho prdel, ale oni si mysleli, jako, že jsi jako moderátor, který tam přišel říct svůj názor. Že to je TED Talk prostě. Ano, něco takovýho. No, shit. Jo, nebo aspoň takový jsem měl z toho pocit a málo kdo jako pochopil, jo, ty vole, to je jako nějaká nadsázka, že jo, nebo pojďme se tady, je to nějaký jenom extrémní úhel pohledu a podobně. Tak vlastně tohleto, a víc mě to vlastně sralo u ostatních, o kterých jsem věděl, jako u jiných jako kolegů, kamarádů, u kterých jsem byl jako přesvědčen, že ten výstup je jako dobrý, jo, nebo aspoň jako tehdy, na nějaký tehdejší standardy. Standardy. Já ti věřím. Ať je to zvolíš jakoukoliv možnost zase na té straně. No, každopádně spíš to mi přišlo, jako, že si říkám, kurva, jak tady
jak tady jako kurva člověk má dělat něco novýho, vole, když tady jsou vole všichni kurva zaprděný, víš, jako a chtějí si je tady to svý a jako kdybych tam přišel, vole, ale jako menšík a vypadal tam vole o třeba myslivosti, nebo o třídní schůzce, nebo o mých sousedech v paneláku, nebo o tom, jak jsme s rodinou strávili Vánoce se strýčkem, vole, nevím, z Moravy, tak to by ty lidi jako brali, víš, a trošku mi přišlo jako ten střed s tou realitou, že aha, tak ono se to jako nemusí jako líbit každému. Samozřejmě bavíme se taky o lidech, jako co komentujou, jo, takže to je jak nějaká sorta těch lidí. Ale právě takový to, že nedáš tomu umělci jako ten prostor chybovat na začátku, jo, že prostě, jo, nebo že z toho bereš takový to, kurva, já mu to teď jako hrozně nandám a tohleto, víš, jako jak tady mají vznikat nový věci. Já přece, když jdu na mladou začínající kapelu, tak přece trošku jako počítám s tím, že oni nejsou hotoví ještě, že jo. Jasně, no. Dávám jim nějaký prostor pro nějakou chybu a jo, jasně, ale zlepšete se, jo, dobrý, vole, 10 z 11 písniček stalo za hovno, ale ta jedna byla dobrá a já vám fandím a doufám, že v tom budete pokračovat dál. Takhle to vidím to jako nějak doteď. A byly tam jako pozitivní, říkal jako hej, nice. Za něm. Určitě tam byly pozitivní nějaký komentáře. Nicméně právě takový to, já nevím, asi tam neměli jsme jako dostatečně ještě jako nějakou silnou zakotvenou komunitu, která by tě jako podržela, protože to je vždycky ten base, ke kterému ty se budeš vracet, jo. Že vlastně jasně, že myslím si, že jsme to řešili s Arnoštem Frauenbergem tohle, že ty jako můžeš mít nějaký jako hypy, jo, že já nevím, jo, se ti povede, co já vím, ale Forum Garlin vyprodat, tu arénu a tak dále, jo. Ale to, co jsi dělal do té doby, to je to, k čemu se vrátíš. Takže jestli jsi do té doby jako běžně dělal, já nevím, jenom open micy a nebyl si schopný jako vyprodat 100 míst, tak to je to, k čemu ty se vrátíš. No, takže to je potřeba být připravený na tyhle ty pády, že se budeš vracet k tomu baseu prostě, jo. A takhle to je jako. A ten base nějak jako stoupá, ne? Ale chápu. Ano. Ale právě proto, ale důležitý je si uvědomit, že ta skutečnost je ten base. Ta skutečnost není to, že si vyprodal teď vole Forum Karlína, tak jakože, nebo já nevím, vole si natočil pracovnu. No ale takhle to je, že ty nemůžeš brát jako standard to maximum. Jako standard je to jako v uvozovkách minimum. To je dobrý point. To je dobrý. To je dobrý, no. A myslím si, že to jako platí i jako všude jinde. Mě to vypadá vlastně jeden týpek, co nám dělal fotky když jsme dělali tu Muže o ženách a dělali jsme, já nevím, nějakou grafiku a tak a už jsme to chtěli říct jako poprvé trošku jako profesionálně. Tak kurně, jak on se jmenuje? Peterka se jmenuje, Peterka. Shoutout. Krištof, Peterka. Říkám to správně. Hare Krishna. Jo, ještě, já nejsem to říkal, je tohle Jiří Jakima. Náš dnešní host. Jo, jsme podcast. To asi podle popisku poznali. Ne, podle popisku. Ne. Ano, Krištof. A tam bude jakoby v titulkách. No, uvidíme ještě, jak jsou dělají editoři. Jak se rozhodneme. Krištof Peterka, fotograf, jo. Krásný fotky nám udělal všechno tohle. Teď sedíme. Jo, mimochodem týpek hrál, to jenom odbočím. Týpek hrál s Jeanem Renem v jednom filmu, teď nevím, který to byl. Že on nějakým způsobem se dostal ke komparacům a on tam hrál prostě policajta, nějaký jenom vedle, že přišel, otevřel něco, odešel. Ale že tam byl Jean Reno a on říká, ty vole, Jean Reno, ten už byl jako v tu dobu fakt jako velká hvězda a že on prostě, a že natáčeli tady v Praze. Byl někde na hotelu a to bylo vždycky, že mezi tejkama ne, že by byl v nějakém karavanu. On se nechal odvízt na ten hotel vždycky. No. Že nebyl jako ready úplně, že přijel, odmakal to, co měl a jel do piče. Teď jsem měl otevřít nějaký safe, ne, tohle, teď tam přijde Jean Reno, někdo mu řekne něco a on něco odpoví. Jean Reno odpověděl, natočilo se to a režisér říká stop. A on říká, pane Reno, jako dobrý, já jenom, jestli bych vás mohl poprosit, že byste to řekl trošku rozvážnějc. No, normální režisérská nějaká poznámka. A on říká, ne.
A on tam stál chvíli, ten režisér, a on... Dobrý, tak máme a že prostě řekne, já na to seru, vole, už. Jo, prostě, vole, jsem to takhle udělal a což je kurva tvrdý. A že prostě, no, OK, moving on. Vy režiséra mi takyhle hvězdy, ty vole. Je to tak. No. Každopádně a ten týpek nás fotil a jeho děda, tohleto Peterky. Shoutout děda. Pokud budete chtít nějaký fotky, podívejte se na to, dělá dobrý fotky. Na dědu. Na dědu. Jdete za dědu na chatu. Nevím, jestli to neříkám špatně, ale myslím si, že byl to jeho děda, takže že fotil Prahu tehdy za Komančů něco tohleto. A že prostě fotil Prahu a fotil jako dlouho. A občas mu vyšlo něco v novinách, že tam si mohl poslat do novin fotky a nejlepší fotku otiskli. No a oni si ho všimli, že dělá jako dobrý fotky a oni si říkali, víte co, my vás tady vezmeme a prostě pokaždý vám tady, já nevím, jestli jednou týdně nebo každý den vám otiskneme fotku Prahy, protože to umíte. No a takhle to nějak jelo a on si takhle vydělával. No a pak jednou přišlo, že na obálku, plácnu, nevím, jestli to byla Vlasta nebo Květy, takže dostal zakázku, že má nafotit obálku, nevím, s nějakou hvězdou nebo něco, což bylo za třeba 20násobný peníze. Jo. A on si řekl, ty vole, to je dobrý, když vlastně budu dělat jenom tohleto, ty obálky, tak já už nemusím dělat tohleto focení té Prahy, který je jako úmorný a každý den musíš nafotit hrozně moc fotek, vyvolat to, blablabla. On řekl, tak já budu dělat jenom ty obaly, ne? A teď to začal jako dělat a teď mu to vydrželo půl roku a najednou jako tohleto přišel, ale on už neměl ten base. On už se nemohl vrátit k té Praze, protože už tam byl někdo jiný. Jo. Takže i tohleto je jako jeden z důvodů, proč Mareš furt chodí do rádia, že jo. No já by byl furt. Víš, protože to je nějaký ten base, že jo, který ty máš, ke kterému se jako vždycky můžeš vrátit, takže... Mega přijde důležitý furt chodit jako na open micy. To je pro mě furt něco, jakoby, co je pro mě fakt hrozně důležitý. Jo, myslím si, že... A furt tam chodit s novým materiálem a furt... Myslím si, že jako když už nic, tak jako tohleto, jako a já to teď jako trošku taky cítím, jo, že teď jsem jako v takové fázi, když si jakoby nějak to všechno jako bilancuju, sčítám, jako, protože teď vlastně, kolikátýho je? 6, myslím. Jo, 6. ledna. 6. ledna 2024 a já si myslím, že první open mic jsem měl někdy, tuším 19. ledna 2014. 2014? Shit. 2014. Což 10 let. Teď je to 10 let. Teď je to skoro na den přesně. Shit. 10 let, co dělám stand-up. To je mega. Shit. No. A... Hodně štěstí, zdraví. Děkuju. No. To říkal ten, jak se jmenuje, Seinfeld, že vlastně jak dlouho děláš stand-up, tak tolik tě je let ve stand-upu. Taky říkal, jak dlouho děláš stand-up, tolik máš vtipů o letadle. Jo, o jídle v letadle. O jídle v letadle. O jídle v letadle, no. Je to tak. Tak jsme se bavili dneska, že on měl v té 9. sérii Seinfelda 50 milionů za jeden díl. To už ty... Za jeden? Za jeden díl. Dolarů. Za sérii? Za jeden díl. Za jeden díl. Ne. Jo, myslím, že jo. On je nejbohatší herec, možná jako všechno. Já jsem to počítal, že ta série měla 26 epizod. Seinfeld jakože trumfuje všechny ty hollywoodský herce úplně. Omíle, ty vole. Jenom kvůli tomu seriálu. No. Úplně retardovaný fakt. To máš. Teď jsi doma a říkáš si, co teď? Co máš zabít? A on se na to vysral, ne, vole, po 9. sérii a začal dělat stand-up znova. Jo. Šel znova na to, že jo. A začal říkat, a pořád říkal ty stejný joky. Jo. Od 99 roku nenapsal joke. No on to říká v tom Talking Funny, ne, že on má prostě stejný set, který jede prostě furt. Že přidává třeba 10% za rok, nebo něco takového, že má prostě nějaký ten core. A že pro něj to má, jako víš, že lidi chodí na něj, jako na ten set. Jo. A ne na něj, jakoby na to. A pak tam byl Louis C.K., který říkal, hej, chci po každý, jak nový album, jak si každý rok nový album. To asi jako na každém, no, jak se to vypadá. Tyba 10 let, to je hustý. Kámo, sám nevím, jak se to stalo, jakože 10 let. A to jakože, to není, samozřejmě tady jsou lidi, kteří asi by taky mohli říct, že
to dělají 10 let, ale já jako fakt poctivě můžu říct, že od chvíle, co jsem lezl na pódium, na ten první konkurs, tak od té doby to řeším. Jakože každý prostě den nějakým způsobem se mi ten život jako přizpůsobuje tomu stand-upu, jo? Nebo můj život jako slouží tomu stand-upu, nevím, jak to říct. A což jakoby už je dlouhá doba, svým způsobem, jako samozřejmě jakoby není, jo, protože já nevím, když to budu dělat 20 let, tak to už jako zase budu jako jinak dobrý a tak, ale těch 10 let prostě beru, že jenom že ses tak jako rozhlídl vlastně, co všechno je možný. To je hustý, to To je to jako... Jo, že a furt je co objevovat, vole, furt bych mohl mít lepší sebekázeň. Psát, kurva, každý den, já vlastně jsem toho napsal žalostně málo, vole, jako když tak vemu, že kdyby každý den prostě napsal ty vole jeden vtip skurvenej. Jo. Jako samozřejmě, jako, napsal jsem to i tak jako dost, jo, ale furt se to vůbec neblíží jako k tomu, co by to mohlo být. No. To je zase Seinfeld říká, že fakt každý den hodinu psal prostě. No a tohle si myslím, že je potřeba, jako do téhle chvíle právě jsem si fakt jenom hrál, že jako co mě tak napadlo, vole. Ty vole, 10 let. Co mě napadlo, to jsem tam šel, řekl, pak jsem to začal vylepšovat, víš co, ale jako, že bych si jako fakt sedl a vyloženě vymakal ten výstup, to jsem zase 10 let udělal třeba ve 2 nebo ve 3 případech. A byly jakoby, že vidíš potom jako lepší? Nebo jako minimálně pro mě, že já vím, jakou práci jsem tam dal, jaký vrstvy to má, tak když jako já se tam vždycky snažím jako dodat nějakou jako vrstvu, jako nevím, no asi to tam vidím možná jenom já, ale vždycky se tam snažím, nevím, no možná pak někdo, když to bude jako hodnotit časem, tak to tam jako uvidí, ale vždycky jsem se tam snažil něco jako dodat. Samozřejmě byly výstupy, kdy ty se snažíš prostě jenom honem něco napsat tohleto, jo, že byly prostě výstupy, kdy jsme natáčeli ty vole jednou měsíčně a máš dát jako nový materiál, to je strašný. Jako, to byly ty comedy cluby, nebo jako taky, to je jedno vlastně. A to bylo bez open micu, ne? To prostě jdeš fucking rovnou na show. No, jakože to už open micy byly, ale i tak jako ti to moc nepomůže, jo? Že ty jdeš a já jsem měl třeba výstup, že jsem to měl. Jsem přišel, nějaký nový fóry, jsem řekl na open micu, sedí ti tam 5 až 20 lidí jako v publiku, řekneš to, dobrý, proškrt, a úplně jako nemilosrdně, tam, kde se vůbec nezasmáli, dáváš to do hajzlu, tam, kde se zasmáli, protože ty víš, že máš 4 týdny na to napsat nový materiál, ani ne, a za měsíc znova. A takhle jedeš jako, já nevím jak dlouho, jo, půl roku prostě, a to už jsi fakt v píči. No, takže zkoušíš nějaký nový materiál, napíšeš si to, sepíšeš to, trošku to vylepšíš, jako ne moc, protože furt ten vtip musí fungovat a nemůžeš riskovat, zkoušet jako ten vtip jako pozměnit natolik, že už to bude jako něco jiného. To nepoznáš, jestli to je zlepšení vždycky. Prostě. Cože? No, jasně, i když myslíš, že to je zlepšení, tak vůbec nemusí, no. Nemusí to nepoznáš být, nemusí být. Ty se chytneš ty první reakce a seš jo, dobrý, OK, tady je to tam. Jo, a trošku to vylepšuješ jako v tom směru, na který jsi nastavil. Pak jdeš dál, tohleto, nějak to poskládáš, dáš si další open mic, možná zkusíš ještě pár vtipů navíc, něco funguje, něco ne, potvrdíš si, že tam ty fungovaly, teď ještě ty, který ti fungovaly, tak mezi nimi je najednou nějaký, který na druhý pokus nefunguje a ty nevíš proč, vole. Tak a teď si musíš rozhodnout, tak nechám to tam, nebo to tam nenechám, vezmu ten risk, dáš, a to jsem stěl kolikrát 3 open micy, ale fakt to bylo jako po pár lidech, jo, tohle. Zase, co mě to naučilo být úplně v klidu, jako na open micu. Já jdu na open mic a vlastně jako prakticky bych tam mohl improvizovat, jo, že jsem fakt v klidu už. Dobrý, bum. Máš za sebou 3 open micy, tak nějak to máš poskládaný, jo, teď já mám problém si to zapamatovat vždycky, jo, takže dobrý, nějak si to jako zapamatuješ, teď já jsem ty večery ještě moderoval kolikrát. A 2 výstupy jsme měli dál ještě. To nebylo jako, že jeden. To se bavíme o jednom výstupu, ale já jsem musel dát dohromady 2. A 2 10minutovky.
plus minus. No. 20 minut za měsíc. No, ani ne, vole, za 4 týdny, že jo? Za 4, respektive to byly jako 4 týdny s tím, že ten poslední týden je týden, co natáčíš. Takže ten další týden ty si dáváš pauzu, protože vole, už to nechceš vidět. A ve výsledku máš na to jako 2 týdny, abys to dal dohromady. A mi přijde dobrý mít tam nějaký jako tlak, nějaký jako termín nad sebou. No, ale tohle je trošku jako debilní, že to jakoby, ten materiál nemůže být zas tak dobrý, protože na to prostě samozřejmě, že nebyl tak dobrý. Nebylo to dobrý, jakože, ale to už se jako nedá nic dělat. No, jako takhle je, zároveň ti to něco jako dá a pak samozřejmě tě to jako sere, že si říkáš dobrý, mohlo by to být jako lepší a tak. A je to prostě ve výsledku, ať to vezmeš kolem a kolem, je to o té práci. Samozřejmě, kdybych každý den teď jako psal, makal na tom materiálu a měl v kapse prostě 10 výstupů, které jsou ready na to je natočit, hej, jo, tak prostě není problém. Ani nevím, proč jsme začali o tom mluvit, každopádně takhle nějak to bylo. No, když jsme u toho psaní, mě zajímá, jako kdyby teď za tebou někdo přišel a řekl, hej, dokážeš nám nahrát hodinu? Zvládl bys? Jako, hodinu? Kdybys měl fakt vybrat jako hodinu z toho materiálu. Jako hodinu, za který bys byl hrdý za těch 10 let prostě. Určitě. Jo? 100%. Nice. A máš se ještě koukneš jakoby na nějaký jako starý věc, jsi jako hej, to je dobrý. A nebo jsi jako fuck. Většinou je to jako fuck, ale spíš je to teda z výše uvedených důvodů, že je to, že na to nebyl jako čas, tohleto něco jako pořádně jako na tom zamakat. A hlavně víš co, taky jako v těch podmínkách, kurva, v jakých to tady vzniká, jo. Já nemůžu ty vole jak v LA, vole, nebo já nevím, v New Yorku, vole, si za večer dojít na 6 open miců. Tady byli, no. Kámo, jako tady, víš co, tady máš jeden open mic, jako týdně, když je to dobře rozjetý, plus ještě potřebuješ, aby tam přišli lidi, že jo, nějaký a tohle. A na vždycky je místo třeba, víš co. Tak dále, ale furt je to lepší, než jako na začátku, jo, jako, že... No to ano. Každopádně teď jako bych tu hodinu dohromady dal, nicméně já vlastně jako nemám obecně rád můj jako starý materiál spíš, neříkám, že by byl jako špatný, nebo tohle, já to vlastně ani nehodnotím, ale mě už se to prostě nechce dělat v první řadě. To chápu, no. To ono. To taky mám jako s tipama, který ještě fungují, ale už si jako říkám, já už to těm lidem nechci dávat, protože mě to samotného nebaví. No. Tolik prostě, protože vím, že to ani nedám tak dobře, jak se dalo ale dřív. jako, hele, to se taky jako naučíš časem si to jako znova prožít, jakoby ten for, ale to taky trvá, no. Že jako když jsme jeli, že jako muži o ženách, tak ten výstup jako jedu už jako hrozně dlouhou dobu. Ale umím si to prožít tak, aby to jako fungovalo a vlastně mě to jako baví. A jasně, že tam máš jako pasáž, že je tam jako for, vole, u kterého si říkáš, ty vole, že to vůbec říkám ještě, ale víš, že to ty jako lidi baví, tak jako tam uděláš ten ústupek, ale pak tam mám spoustu takových jako drobností, které jako baví mě a takhle jim to dám. No. Jasný, no. Že to má Louis vždycky v každém special má vždycky něco o pedofílii. A to myslím, že to jsou taky joky pro něj. Čili se jako ne zase a on jakoby a si s ním jako hraje a přijme to vlastně, že to je jako joke pro něj, no vlastně. Je to možný, no. Yes, no. Nevím, no, tam je to 10 let, ty Bíkno mi přijde ten joke, jakože pro něj tam má s tím, že tam jak říká, jak ty děti můžou být postižený. A pak jako poslední verzi toho postiženého dítěte řekne čínský děti. A to je takový jako... To jsem měl takový pocit, to je jenom pro Julího prostě. Tak řeknu úplně nejvíc fakta věc, jenom se jako pobavil sám sebe. Já ten joke vlastně, to nikam nevede. To je všechno. Ne, to je všechno. Tam vůbec nemusel být a nikdo by si to ani nevšiml, ale ono tam daleko. Nedává smysl v kontextu ničeho. Ty 10 let, to je brutální, kámo, ty vole. No, tak ale ono to uběhne, ani nevíš jak. Jo. A věděl jsi jako, když jsi to začal dělat, že jsi říkal jako hej, tohle je ta věc. Tohle prostě budu dělat minimálně 10 let. A pak se uvidí, co dál. Nebo jak jsem měl, jako, když jsi začal, jaký byl ten. Jako když jsi začal, jsi říkal, hej, nevím, jako tady asi, jako, kdyby se mě teď zeptal, jako, já nevím, řekl jsi, když to dělal 10 let, že to budeš dělat 30 let. Že pokud budu naživu, tak asi to 30 let jednou dělat jako budu, ale vlastně nad tím takhle nepřemýšlíš, jo, protože to jako není důležitý, jak dlouho to děláš. Ale nevím, že jsou nějaký lidi, kteří se přijdou a pro ně ten stand-up je prostě něco, co je vedle, chápeš? Je to prostě OK, no. Je to prostě OK. A třeba pro nás, nebo aspoň minimálně pro mě je to něco, čím jsem se fakt jako našel, víš co? No. Že to je to místo, kde se cítím prostě úplně jako nejlíp, víš co? No, a to je právě, a já jsem teď jako na místě, kdy teda jako, jasně je super, jako našel jsi z něco, co jako máš rád a kde tě jako baví trávit ten čas, já nevím, blablabla, jo. Ale vlastně
seš v tom pořád a nemáš nic jinýho ve výsledku. Yes. Víš? A tak já vlastně jako... si potřebuješ. Ty máš přítelkyni teďka. No. Jako, to je věc, která je tak nějak mimo stand-up a máš. Takže Šachy. zase nemůžeš říct, že jenom všechno je stand-up. Zase jako. Nebo... jako jo, ale... Může to být většina, ale všechno asi ne. Když to srovnáš s člověkem, který jde někam do práce na 8 hodin, nebo 8,5, s obědem. Shoutout. Pak nějak Shoutout zaměstnanci. Shoutout sport. Díky Henry, že se teď teda jako máš nějak ten život nalajnovaný, jdeš do práce, já nevím, dáš si snídani, jdeš do práce, tam dáš oběd s kolegama, něco, šéf, bla bla bla. Přijdeš domů, tam si potkáš se ženou, něco, podíváte se na film a tak dále, jdete spát, o víkendu, vole, zakalíš, něco tohle, tak vlastně tenhle člověk má paradoxně bohatší život než já. Myslíš? A ty děláš vlastně něco svýho, chápeš? Ano, buduješ. To je zase to, co v čem jako já mám navrch proti tomu. Ale chápeš, já nikdy, vždycky je to, nebo takhle, ten člověk, co jde na 8 hodin do práce, tak on s tou prací doma být nemusí. Nebo jako pokud to máš jako dobře udělaný, pokud jako plníš sen někoho jiného a ještě si to táháš jako domů a kurví tě to život, tak asi bych popřemýšlel nad tím. Jako proč to dělat, jo. Ale tohle to je, že já jsem v tom jako furt, víš, a už taky, vole, si říkám, kurva, vlastně jako o co jde, jo. Vlastně, jo, že jasně tady něco děláš, jako tohle bla bla bla, víš, a stejně tak jako uběhlo těch 10 let, tak uběhne dalších 10 let. Yes. A pak vole, co, pak, víš, a bum, ale jenom, vole, jsi mrtvej, jo. A vlastně je dobrý a ty si říkáš, jako, tak k čemu to je všechno teda? Ale tak... čemu to kurva všechno je? Jako k ničemu, to je jako jasný, ale to je jako nezáleží na tom, jaký si vybereš ten styl. No ne, k něčemu to je ale... právě, k něčemu to je. K čemu? Já jenom, no to je právě ta otázka. Dejte nám vědět do komentářů. Mně nedává smysl, že by to k něčemu bylo. Jakože... Dává to smysl, k něčemu to je, ale máš tady nějaký čas na této planetě a ať dojdeš jako do důsledku, tak jednak buď dojdeš k nějakému nihilismu, ale nic nemá cenu, ale to je prostě jako bullshit, k čemu to je teda, jo, jako celý, jako tak se, vole, zabij, vole, a zdár, jo, jako, ale očividně tohle jdou poutávky. Ale z nějakého důvodu, pokud posloucháš tenhle podcast, tak jsi naživu. A ještě si to neudělal, to znamená, že někde tam je kurva nějaký důvod, vole, proč tohle jako postupit. Protože samozřejmě ono je super, že jako prožívat ty věci tady a je to jako zajímavý, jako kdyby jsi měl vybrat mezi tím jako existovat a neexistovat, asi si spíš vybereš tu existenci a může to být jako zajímavý všechno a konkrétně ten stand-up je celkem zajímavý způsob, jak trávit čas, jo. Jo, to je všechno, jako, je to zajímavý. Všechno ne, tam. Ale mi to přijde, tomhle, jako... co mě jako na stand-upu hrozně baví, že mě to třeba naučilo, teď se, chápeš, učím stříhat. Plakat. Taky. A to, že se učím stříhat, to se nějak učím dělat grafiku, fucking web teď se snažíme jako navrhnout a víš co, že ten samotný stand-up je nějaký ten výsledek, ale ty všechny kroky kolem toho mi přijde úplně jako fascinující, naučil jsem se to úplně. Kamery, chápeš, dneska jsme se tady šťourali v kameře, že jo? Ano. A to taky něco chápeš, co bys jako bez stand-upu nenaučil. Ale a to mi přijde úplně super právě, že kdybych dělal, já nevím, když děláš jenom ten svůj job, tak máš ten úkol, ten splň, že jdeš do prdele. A ten stand-up teď říkáš, hej, a tohle bych mohl zkusit, a tohle, a ne, se učíš úplně. A teď dávám super, jako otázku do pléna, jo. Do plenek. Teď se to teda jako všechno naučíš, jo. No. Umíš ten stand-up, umíš nastavit kameru, umíš tu se stříhat, máš podcast, něco tohle, vole. Co teď? Teď mi řekni, jak jako se to naučíš. Co je jako... Co ve stand-upu třeba znamená, že se to už naučíš a nemůžeš jít dál? Nemůžeš jít dál. Ne, prostě... můžeš jít dál, vždycky můžeš jít dál, ale dejme tomu naučíš se 80% toho craftu, dejme tomu. Já filmy, víš co? A to máš ve všech věcech, že se to zpomaluje. Dobře, pořád, a teď jde o to, jo, teda uděláš film, jo. A uděláš nejlepší film na světě. No. Ale nikoho to nezajímá. To jasně, jo. Tak to je pak o to, jestli ten výsledek nebo ten proces, víš co? Chápeš, že? No, možná to bude si užít ten shit
když to děláš, víš co, a ten výsledek jakoby hej. To jo, ale proč se dá si vybírat zrovna tak těžkou věc jako film na to, aby si užíval proces, jo? To jako, že to si myslím, že tady můžeš... No zase i výsledek tam máš, pokud ten film je fakt nejlepší, i když jako nějak lidi nezajímá, tak pořád se najde třeba těch pár lidí, pro který to bude ten meaningful shit. Prostě. Ale to mám, já to... Jako víc než kdybys... najde se víc lidí, který bude jak kdyby si řeknou, že tohle je dílo, jako který mi změnilo život, než když máš film, který vidí hrozně moc lidí. A ten film je prostě... To jo, ale to je samozřejmě jako prostě extrém, jo, že je tak, ty jsi řekl extrém jako nejlepší film, co byl natočený. Ne, já vím, ale to máš takový ten jako relativismus, že je lepší udělat jako film, který jednomu člověkovi změní jeden život a vidí ho jenom ten jeden člověk, anebo film, který vidí 100 milionů lidí a nezmění život nikomu. Jo, to je jako hrozný extrém. Jo. Ty samozřejmě jako potřebuješ, protože když ten film uvidí jeden člověk, tak dost pravděpodobně ten film nevydělává peníze. Dost pravděpodobně si do toho navalil hrozně moc peněz, vole, a teď jsi, vole, minus 20 milionů. Když jsi minus 20 milionů, jsi úplně v prdeli. Jsi v hajzlu. A teď za tebou přijde týpek a řekne ti, hej, díky moc, změnilo mi to život. A tady máš 200. A ono se taky řekne, jako změnilo mi to život, ale mu to mohlo změnit život k horšímu ještě. Já jsem byl šťastný a teď nejsem. A teď to jakoby... Jsi ukázal pravdu. Nechápeš, jo? No, nějaký kompromis mezi tím, no. Ne, tady jenom o to, jakože jestli trošku ten cíl není jakoby... Je fajn mít jako ten cíl, je fajn jako si zatím jít. Obecně je to lidský snažení asi jako lepší to mít, než to nemít, protože když ten cíl nemáš, tak je to ještě horší. Teď jde teda jenom o to, že toho jako dosáhneš a musíš jako umět najít nějakou, nevím jo, nějakou tu míru, aby to dávalo celý jako nějaký smysl, to dělat ty věci. Protože, jak říkám, vole, k čemu ti je prostě, vole, skvělý film, který nikdo neuvidí. Musíš, tam jde ale to... tam je zase, proč by ho pak nikdo neviděl, jakože, to už není ovlivněný jakdy kvalitou toho filmu, to jsou dvě věci, které spolu až tak nesouvisejí. Je to třeba ovlivněný tím, jo, dobře, představ si, jo, uděláš něco jako South Park, baví nás to všechno, tohleto. No. Řekni mi, kam to umístíš, vole? Jak ho kam to dáš? Natočíš, uděláš animák, něco na jako YouTube. South Park. Na YouTube. Na YouTube? Můžeš to na YouTube, no. Jo? No jasný. Okamžitě ban, kámo. S tím humorem, vole, co máme rádi a tohleto, je to v piči. Můžeš udělat ty vole. Dobře, můžeš to dát na nějaký Odyssey, jako že jo, kde to máš jako decentralizovaný a tohleto blablabla. Kdo to kurva uvidí pak? A tak to je ten marketing, vole, že jo, to už je to promo a to už je jako nějaká disciplína, která... Nejlepší by bylo na to mít lidi, kteří tomu rozumějí, víš. Jasně, a to tady, nevím, kdo tady rozumí komedii natolik, aby mohl jakoby tady to promo dělat, no. Teď si vem, že máš teda tady 10 milionů lidí, což máš, vole, v Číně to máš jeden panelák. To je jeden panelák, vole. Shoutout architekti v Číně. A teď teda, ty teda potřebuješ jako zasáhnout nějakou část, vole, marketu, která je nějak... Co? Jakože část markety. No ne, no, whatever. No jestli, že máš nějaký... Ne, to skvělý. Já vím, děkuju. Možná jsme komediální podcast. No jestli. A teď samozřejmě, a jediný vole, co mě jako drží, je, že někde tam jsou ty lidi, někde tam jsou, furt tady jako je úspěšný Cyberman a podobně. Jako. Takže nějak to asi jako je možný. Ale piča, pak se podívám na ty jebka filmy, vole. Všechny kurva, co se tady dělají, vole. A mně je z toho fakt špatně, jako bez prdele, já si říkám, já tohle, vole, kurva, nikdy nebudu dělat, vole. Shoutout Jirka Langmajer. A bohužel, vole. A to je právě ono, jakože je tady vůbec někdo, kdo to jako je schopný ocenit, ty filmy. Protože víš co, pak máš takový ty, vole, lidi, který ti říkají, který mluví stejně jako já a říkají ti, vole, to je na piču, vole, tady, vole, a vole, kopírujeme jenom západ, vole, a ještě k tomu blbě a tak, ale to jsou ty samý lidi, kteří ti kurva nepřijdou do kina, vole, a nedají ti ty prachy, vole. Jo, a nepodpoří to, vole, ty budou sedět doma, vole, s maštím pupkem, vole, a řeknou si, dobrý, dobrý, přijdou, to jsou ty lidi, kteří právě přijdou a řeknou,
změnilo mi to život. To je, vole, a pak je tam nějaký ten, máš třeba vole Kobry užovky, víš co, skvělý český film. Super film. Komerčně úspěšný. Zároveň to jsou zvířata. Co to znamená? Kobry užovky jsou zároveň zvířata. To je pravda. Jenom pro diváky, aby věděli. Ano, jo, to je jenom... Řekni vysvětlit divákům v televizoru, co jsou Kobry užovky. Že si mysleli v první řadě, že to je film. Že podle mě jsou filmy, které jsou v obojí, ale jich málo, jasný, to určitě, no. A je asi víc mrdek než toho dobrýho. A i tak se to občas sejde, že fakt řekne něco dobrýho českýho. Na co se jako vyplatí zajít. Ne, to jako jo, ale spíš... Já nevím, vole, že trošku jsme sklouzli, vole, protože jako ten běžný divák, to je v prdeli, vole. To. Chápeš? To prostě... Jo, když se vezmeš to jako průměrného Čecha, kterých jakoby statisticky nejvíc, tak... Jsou maminy, ne? Já si nemyslím, že to je naše cílovka, jakože já jim nemám absolutně co říct. Můj humor je pro ně úplně jakoby, hej. A ten trik je v tom, ale jako furt ještě tomu jako věřím, že existuje jak naším humorem těm lidem něco říct. No. Protože bohužel tady v Čechách se obávám, že není jiná možnost. Protože, a to je, víš co, já nevím. Možná konvertovat? Konvertovat do PDF? Jo, to je dobrý, no. Dělat vtipy v PDF. Možná, že dělám v formátu. Mě to prodávat e-mailem. Já samozřejmě nechci znít jako depresivně nebo tak, ale je to něco... Dobíte banán. To je v pohodě tady. Jo, je to dobrý. Tohle je ještě veselý díl. Tohle je ještě ten veselější díl. Je to... Nejsou to autentický mušle. No. Jaké? To byl takový díl, kdy jsme byli fakt všichni tři smutný a jenom jsme dělali hodinu. To byl dobrý díl. No. Ale chápeš, vole, a to je ještě další věc, je, že ty potřebuješ taky fungovat v nějaký společnosti. Či k čemu kurva ti je zase, že ty budeš dělat stand-up, ale nikdo nepůjde a nekopí si ten lístek, vole. Si budeš doma, vole, chápeš, protože ty vždycky si můžeš říct, co bych kurva chodil tamhle, vole, na nějaký stand-up. Když já si zaplatím Netflix a mám ty nejlepší komiky z celého světa, ne? Chápeš? Máš? Já nevím. Ano. Nepřijde. Šapel. Tak kvalita jde dolů. No jako chápu. Tak kvalita posledních specialů, co vychází. Dobře. Ale ten point je, že to je ještě horší teda. Protože si vem, že ty tam jsou ty nejlepší z celého světa. A ty tady sedí Martin Černý a říká, jde to dolů. Okay, já neříkám, že jsem lepší než oni, jenom jak kdyby to z toho Netflixu. Ale teď si vem, co si potom má člověk říct jako o tobě. Víš, jako běžný divák, který, když se bude koukat na Netflix, tak řekne, jde to dolů, tak potom jako ty ho spasíš, no asi ne, vole. Podle mě ten stand-up je dobrý v tom, že tam přijdeš a jsou tam ty druhý lidi, a ty se bavíš s jako, lidmi v týmu. Přesně tak. No. Přesně tak. A to si myslím, že ano, že je to o tom, že se jako nějakým způsobem potkáme všichni, jak ten komik, tak ty diváci a tak dále. Nějak se potkáme, ale a teď je otázka, stojí o to lidi, vole. Myslím, že jo, ty vole. Já doufám, že jo. Já si myslím, že jo. Mně přijde, že míra uspokojení diváků je docela dobrá. I na našich, vašich show, jakože je to diváci jako neodcházejí s tím, jakože ten večer jsme promrhali. O tom se nebavím. Když už tam ten divák přijde, tak si říká, hej vole, bomba, super, jo. Ale takový to, víš, že někam přijdeš a podpoříš to už jenom pro tu věc, vole. Že nemám pocit, že bych to jako cítil z té společnosti teď. Ale to taky zároveň nemůžeš čekat, protože ty si děláš ten svůj shit a jako to je, kdyby prostě oni za to přišli, hej kámo, půjčíš mi na auto, jako kdyby za to přišel nějaký random zaměstnanec. To není ale prostě půjčit auto, ale přijít někam a dát někam, jako jenom abys něco podpořil. 2 pade, vole, za vstup na cokoliv, vole, tak si myslím, že není, že nechceš potom kurva člověkovi ledvinu, vole. No. Že jako stejně tak jako já si rád jako zajdu na nějakou, vole, kapelu, vole, neznámou a podobně, jako, že zajímají mě ty věci, jo. A nezajdeš tam třeba jenom z toho důvodu podpořit, ale třeba jako, že si to jdeš užít. Jak určitě, samozřejmě, ale tak to jako už, jsme se bavili o tom, že ty lidi jako když přijdou, tak si to užijou. To jako samozřejmě beru, že už je jedno jako z těch jako předpokladů, jo. A spíš je to o tom, nebo nevím, mám jako takový pocit, že trošku jako hledáme teď
novou cestu k tomu divákovi a definovat znova, jako co to vlastně jako znamená, jo? Že tam nejdeš jenom jako nějaký sultán, vole piča, vole pobavte mě tak teď, jo? Ale je to o tom, právě o tom se potkat s těma jinýma lidma, užít si ten večer, jako že je to nějaká tak jako společenská událost. Nevím. Ale že jako přemýšlím na hlas, no, nevím. Pak přijde jakoby nějak prodat ten feeling toho, že když tam přijdeš, tak je to fakt super. Tak je to fakt prdel. Jo, fakt jako, ale dobrý. Takhle to je. Já třeba opět miluji open micy. Ano. Protože tam se s těma divákama fakt jakoby blízko a povídáš si s těma pak. A je to tak jako obrovská, asi tam s těma komikama a říkají tam úplně fantastické věci. A je to úplně největší felba ever. Jako je to úplně top. Průměrného komika na živo si užiješ podle mě víc než nejlepší specialy. No, často. Jakože televizi. Jo. Ano. Jakože fakt si to užiješ o dost víc prostě. Ano. A teď jde právě o to, jak to jakoby těm lidem mohla vysvětlit, protože ale máš místa. Pojďme mi to říct přímo. Naši show si užijete. Jo. Je dobrý. Vyřešeno. Je dobrý přijít naživo. No. Jirko, využijeme. Využijeme velké publicity, které z ní dostáváme. Ano. Víš, víš, že to je jakoby kolikrát, máš doby, jak máš svou oblíbenou kapelu, kolikrát ročně na ní zajdeš, víš co, jednou. Jo. A to je jako, když máš svého oblíbeného komika, kolikrát ročně na ní zajdeš, no jednou, že jo. Jasně. Ale my zároveň jsme zvyklí, jakoby, nebo když se jezdit furt, tak taky víš co, že ty, nevím, jakoby teď, chápeš, že? To jako jo, tak ale dobře, tak i kdyby jednou ročně měl na tebe tvůj fanoušek jako zajít, tak seš dobrý. Ale já se obávám, že to kolikrát není ani jednou ročně. Co jo, no, tyba no. Jak já jsem měl jako jednu kapelu, ano, tu jsem jezdil fakt jako často, no. Co to bylo za kapelu? Pragounion. Jsem byl fakt třeba na 15 koncertech. Okay. Jsme jezdili jako všude a bylo to jako úplně fér. Bylo dobrý, no. A to jsem byl jako fakt velký fanoušek, no. No mimochodem Kato teď toho, že jo, tak je v Brně, že jo. No už je. Právě tam chodí s jednou jako holkou z mýho jako okruhu. Nice. Ne jako, že vyloženě z mýho, ale z okruhu. Zase mý holky a tak dále, takže se to tak jako sešlo. No. Ano. Shoutout holky. Holky jsou nádherné. Ty vole, kámo, takovou holku, co jsme dneska viděli. Ty vole. To je docela vtipná story. Na recepci kde? To poslouchej, my jsme byli vrátit, přes Babarci se stěhoval, jsme byli vracet dodávku. A přijeli jsme a on tam měl auto, tam přijel autem, ale tam zaparkovali jiná dodávka a nemohl vyjet tím autem. A tam byl jako vedle je ale na to parkoviště se nedostaneš, protože tam byly nějaký květináče, tam jsme museli šoupnout ty květináče a přijet na to parkoviště, jenže tam byla závora. A pak jsme šli na tu recepci. Nejhezčí holka ever. God damn it. Shit. A já jsem byl ten domluvil. My jsme mluvili oba. Jo, my jsme byli. A my jsme tam přišli. A pak na nás koukal Black, jo, hezký kluci. Jo, teď bude nahrává někde hotelový podcast a byli tam takový kluci. Když se nás posloucháš. Tak jenom shoutout. God damn it. Jenom bystrozraký chyběl. Jak jsme dobrá. My jsme byli jako v hnusných hadrech, že jo, jsme stěhovali. Ty jsi byl ještě v pohodě docela. Já jsem mega šperoumiky, no. Nešlo to tolik znát, jak na mý asi. Na to by to bylo dost. A ty máš na sobě furt, což se no. No, takže byla fakt hezká holka, no. Krásný. To je krásný, když existují hezký lidé. No, a občas je na to... Ale je hrozně moc hezký. Ty dost, no. Jakože debilně moc až, že to je fakt špatně. No, tak hoši, až začnete víc vystupovat v Brně, tak to se poserete. Co je skvělky? Já jsem se dost v Brně. Jo? Posereš se. Fakt, až tak? Neuvěřitelně. Jako, hele, už Mládek o tom zpíval, že jo, Brno je zlatá loď, za děvčaty z Brna choď, ale to furt platí. Protože tam je takový jako melting pot jako všeho, protože jednak tam ti ty lidi jakoby nestárnou, protože tam máš vždycky mladý holky, protože chápeš, studenti, protože chápeš, ten kdo dosuduje, jde pryč, tohleto a furt se ti tam jakoby točí, vlastně ta věková skupina se ti tam furt drží jako stejná, protože přichází a nejmladší... O jaký věkový mluvíme? 10, já nevím, 14. Takže tak 7, 8. Co 7-8? To je tak ten fajn věk. Co 7-8? 7-8 let? Co je na to vtipný, jo? Jakože je pedofil. Snažíme občas komediální podcast a občas to nevíde. Víš, jak to je s típama? Já jakože... Víš, jak to je s típama? Co se týče, ty vole,
nějakých pedofilních forů a tak, tak samozřejmě je to asi ovlivněný tím, že mám dceru. Tak, to je pravda. Tak to jakoby, vole. Kolik je, když to je? To řeknu ty zbrně. V Brně jsem byl s vámi vlastně jednou. No, Byl má nejhorší show. Jo? Bylo hrozný, no. A kde jsi byl? V Artbaru. Vlastně jsem měl 10-minutový ticho, to bylo úplně příjemný. Nice. A pak jsme jeli zpátky a ty to měl celou dobu. Jsem měl u tebe na open micu. Taky ticho. Na tom, ve Stormu. Jo. No, tak co, jako. Bylo dobrý. Já si pamatuju, že ty jsi pak do mě úplně jako, hej kámo, jako, budu mluvit jak ty, jako, kámo, nepřestávej, že ty budeš píči, ale zkus to ještě nezdat. No a hrozně toho lituju, že jsem mu to řekl, vole, jako protože teď tady dělám ten podcast, kurvený. Musím dělat spoustu jiných věcí, ale... Jak porazím v šachách. Ještě se to nestalo. Ale to je krásný oblouk, víš, teď jako na začátku jsme začali. Teď jsme byli chvíli. Sami se atizované. Ano. To byl Jirka, jaký má. To už je konec? Jo. Fakt? Jo. Myslím, že jo, tak nějak. Díky moc, shoutout. Byli jsme podcast. Tohle podcast. Yes. Podcast. Já jsem nechtěl být depresivní, samozřejmě věci Nebyl. mají cenu. Tohle mají cenu. Tohle je pořád šťastný tady. Věci mají cenu, koukněte se na cenovky. Rojbos, shoutout. Rojbos. Moc nevím, jak to ukončit vždycky, no, takže to většinou bývá posledních 20 minut, bývá tohle. Nejlepší by bylo to tam dojít vypnout, vole, protože pak přestanete mít ty staračky. Ne, to je v pohodě. To je v pohodě právě tohle. Tady říká ten gold, tady říkají ty reely. Tady občas se začne zpívat. Já teda asi dneska nechci, ale ne, občas se to stane. Už jsem dlouho nespíval, dlouho jsem nedělal písničku, kterou... Zlovědavý freestyle. Já bych se mohl dát jako segment, ty vole, kurva. Shit. Bylo by to, tady v tom chybí Marek, že tam vždycky tady ty věci jakoby dával do toho. Jirko, něco, co chceš vzkázat? Jo. Ještě jedno hajku. Nice. Chtěl vzkázat, když na podzim vezmu do ruky cvrčka, jak je měkký. Jako moje péro. Tak jo. Tak jsme byli podcast. Tak jo.